Něco se stalo na trase kolony. Když prezident odbočoval z Houston Street a byl asi v polovině cesty, uslyšel jsem výstřel. Pouze jeden člověk natočil atentát na prezidenta Kennedyho v texaském Dallasu. Lidé křičeli, byl to naprostý chaos. Nenechte si ujít unikátní pohled na okamžik, který navždy změnil nejen Ameriku. JFK, video, které změnilo historii. V sobotu ve 21:30 na CS History.